Takže čau lidi, já jsem Firdemon po hodně dlouhé době. Koupil jsem si nový mikrofon a po mém testu jsem zjistil, že nejspíš je ten zvuk už lepší, takže můžu normálně čistě natáčet. Ještě si musím vybrat hru, kterou budu natáčet, ale to zase takový problém nebude. Tak vám malá informace, chtěl jsem jí sdělit. Doufám, že se vám videa ode mě budou líbit. V podstatě napište mi do komentářů hru a já, pokud ji budu mít, na ní udělám let's play. Možná, jestli jsem, no, možná, určitě. Začnu dneska nebo zítra se Study 619 dělat let's play na Trine 2, kooperativně. Vidíme, dneska, zítra, někdy prostě. Tak to je všechno, co jsem chtěl říct, tohle půjde rovnou na YouTube, žádné dlouhé zdržování a mějte se, čau!